Pro milovníky vína se koná v sobotu 14. června první ročník Roudnického koštu. Přehlídka českých vinařů bude probíhat v historických komnatách Lobkovického zámku v Roudnici nad Labem. Akci pro návštěvníky připravili po loňském úspěšném nultém ročníku manželé Šílovy z Roudnické vinotéky ve spolupráci s místní akční skupinou Podřibsko a portálem středohoří Akci podporuje Vinařský fond České republiky a destinační agentura České středohoří. Návštěvníci Roudnického koštu budou mít jedinečnou možnost ochutnat a objevit vína a vinaře z Litoměřické a Mělnické vinařské podoblasti. Akce by měla milovníkům vína dokázat, že i v Čechách se vyrábějí velice kvalitní a zajímavá vína. V průběhu koštu se budou konat prohlídky roudnického vinařství a románského hradu z 12. století. Během koštu proběhne i anketa o titul Vinař roudnického koštu. O vítězi rozhodnou samotní návštěvníci akce. Zároveň s roudnickým koštem se na nádvoří zámku budou konat volně přístupné selské slavnosti s atrakcemi pro děti, kulinářskými stánky, ale hlavně s bohatým kulturním programem, který vyvrcholí koncertem Václava Neckáře. Slavnosti se konají pod záštitou hejtmana Oldřicha Bubenička a za podpory Ústeckého kraje. Na degustaci i zpět se lze bezpečně dopravit pod motoráčkem, který brázdí trasu Hněvice, Roudnice nad Labem, Libochovice a Litoměřice Horní nádraží. Program a další informace naleznete na www.roudnickýpomočkakošt.cz.